fotbal, hokej, to je jako fotbal, akorát trošku něco. Dělej už to do kuře, jeď. Ne, já si nepustím. Přemýšlím, jestli si mám i sundat ty ponožky. Ať to má rádi. To nějaký to protože... Když nám to spadne všechno. Ježiš, nespadne, to je stabilní. Musím jí točit z jiné strany. No ale to není pole dance, vole. No a co? No teďka se na to musíš nějak otočit, vole. Čemařka ráda, že se na tom udrží. No a co? No dělej. No a teď dole udělej něco. Tu piču zkus. No ty chceš dělat pole dance, já ne. No a teď ještě jako tu šňůru. No, tak. Myslím, že ukázka jako stačila, no. Tak počkej. Teď musím dělat takový to. Ježiš. Jejda. Už to nepřeklopila. Základ dobrý. A ty tady s těma svýma těma. Čekaj, já musím vymyslet nějaký dobrý trik. Tady musím vidět takhle. Co za hámek? Je to taky nějaký trik, ale to já nedám. Píčo. No dělej. Co mám? To s tím záknutím. Píčo, to já ale nedám. To nevadí. A mě tě bude prdne. To teda bude. Pojď to dáš, když tak se vyhákneš. No to právě. Ty píčo. No. Ty píčo, mi počkej, jak dělám fakt drsnej. Já to natáčím, to je lepší.